Ahoj, já jsem Vláďa a vítám vás u dalšího videa. Dneska si zahrajeme náš survival svět a jak jsem říkal v minulém díle, půjdeme se podívat do jeskyň. Takže já tady udělám rovnou ten krumpáč kamenej a půjdeme vykopat ty irony, co jsme tam viděli. Hele, tady jsou taky irony, tak ty taky vemem samozřejmě. Tak. Irony jsou pro nás hodně důležitý. Asi bych je šel rovnou vypéct, aby jsme si mohli udělat rovnou ironový krumpáč. Stačí 3 vypéct, tak. Dám sem benzín. Nechám to vypejkat a půjdu si natěžit tady s pomocí sekyrky ještě nějaký dřevo, aby jsme měli na torčky. Aby jsme si v těch jeskyních mohli svítit. Najím se. Tak, dobrý. Tak, vytěžíme pár stromů, aby jsme nemuseli chodit po tmě v té jeskyni. První strom. Tady můžeme vzít tady ten ještě. Tak. Ještě pak vezmeme asi 1 nebo 2 a bude nám to stačit. Tady tu břízu bych vzal. Za chvíli už to bude vypečený, takže se vrátím domů, udělám jenom krumpáč a půjdeme se podívat do té jeskyně. Doufám, že najdu brzo uhlí. Tak, já si myslím, že zatím to bude stačit, to dřevo, co máme. Jo. Ještě tam musíme teda dřevo dát. Aby se nám to vypeklo. Jinak si sem dám ještě čestku. To bude pro nás taky důležitý. Tak, sem může přijít ten iron. Tady ty dveře, kytička. Tohle. A ostatní si nechám u sebe. Tak, tady máme ty 3 irony, uděláme teda krumpáč. A to znamená, že si tady můžu nechat ten kamenný krumpáč ještě. A jdeme se podívat do té jeskyně. Vypadá, že je hodně velká. Teď úplně nevím, kde je. Tady, možná. Ne, to není ona. Vidím tam dokonce pavouka. Nebo to je ona? Tam je spawner pavouku, to není ona. To není ona. Ono ten spawner bychom taky mohli jít někdy. Taky bych se tam docela rád podíval k tomu spawneru. A mě zajímá, kde je ta kivka, co jsem tady ukazoval v minulém díle. Protože do ní jsem chtěl jít. To není ono. Já jsem úplně zapomněl, kde ta kivka je. Snad ji najdem. Byla to kivka, do které jsme chtěli jít. Najím se. Že by tady. To taky není ono. No, já nevím. Já vím, že tady byla blízko ta kivka. Chtěl jsem se do ní podívat.
No nic, půjdeme si asi najít nějaký jídlo ještě, než půjdeme do cavek, protože máme docela hlad. A nemáme u sebe vůbec žádný to jídlo. Tak, slepice mrtvá. Tady máme dokonce prase. Který taky zabijeme. Tak, umři prase. Umři. Ovci tu taky zabijeme, ať máme jídlo. No nic, tak tu jeskyni jsme nenašli. Tak se půjdeme podívat asi sem. Tady jsou ty pavouci. Ten spawner. To rovnou zabiju tady toho pavouka. Tak, je mrtvej. Teď se tady trošku uberu možná. Já to tady zničím rychle. Tak, dobrý. A rychle pryč od těch pavouků. Je jich tady fakt hodně. A jdou všichni po mně, ne, to nechci. Nechoďte po mně. Tak, umři. Dobrý. Tady další umři. Dobrý. Teď bych zabil tady toho. Doufám, že nezabije on nás. Dobrý. Dobrý, žijem. Už nežiju. Už mě zabil pavouk, ale nevadí. Vezmeme si rychle věci a půjdeme je dozabít. Pak se podíváme, co bylo v Českách. Bylo tady, jo. Tady vidím naše věci, rovnou. Takhle. Tady těch pavouků je ještě furt hodně. Umři, pavouku, umři. Tyčku si na tebe vemu, tak. Buď tě mátit tyčkou. Dobrý. Tady máme další naše věci. Meč. Ten si dám do ruky meč. No tak, rychle do ruky meč. Ten potřebuju. A už tady na mě útočí další pavouci. Tak, ty umři. Dobrý. Další, co umře. Tak, pojď. Ten spad dolů. Ty irony si samozřejmě pak taky vemu. Pojď, umři. Dobrý. Tady už žádnej není, takže můžeme podívat do té Česky. Ještě se tady dojdu pro to jídlo. Co mi tady vypadlo předtím, když mě ten pavouk zabil. Tak. Podíváme se, co tady měli v České. Dobrý věci. Dobrý věci tady měli. Aspoň budeme mít tady jídlo nějaký. Goldy. Máme tyhle armory na koně. Stringů máme taky docela dost. Nějaký víty. Pumpkiny. Semínka pumpkinů. Bohužel si nemůžu rozsvítit. Tak, tady si máme nějaký ty irony. Tak. Začíná noc, takže půjdu domů. Asi. Budeme muset domů. Bohužel. Tak. Tohle vykopu. Teď sem. Jo, ono je tam tamhle, ta hlína tam přikáží. Ale dobrý. Porazili jsme aspoň ty pavouky, kterých tam bylo fakt hodně.
Doufám, že nás tady nic nezabije. Tak, dám si sem tu hlínu, vystavím se nahoru a jdu rychle domů. Tady vidíme skeletona. On nám asi nepůjde spát, ty skeletony tady jsou docela blízko. Uvidíme. Tak, nevšimli si nás asi. Rychle se tu zavřu, zkusím spát, jestli to půjde. Jde to. V dalším díle budeme pokračovat v průzkumu té jeskyně. Ale pro dnešní díl si myslím, že to bude všechno, takže já se s vámi loučím. Budu rád za každý like i odběr, pokud ještě nemáte na mém kanále. Když dáte odběr, tak si zaškrtněte takový ten zvoneček, aby vám přicházejí upozornění, když vydám video. Já se budu těšit u dalšího videa a zatím čau.